Přátelé, kamarádi, já vás moc zdravím a ano, nešálí vás zrak, vidíte správně, bude vaření s kuchařkou. A taky s Mirkou Van Gils v úžasných prostorech kuchyní Noblesa. Budeme vařit s Noblesou. Já se o to pokusím, Mirka každopádně. Miri, řekni mi, jaký recept si pro dnešek připravila nebo navrhla? Máme tady podzim. Vzhledem k tomu, že máme podzim, to znamená, že potřebujeme podzimní suroviny, budeme pracovat s dýní a uděláme si mini mafínky, takové jednohubky, protože samozřejmě taky je party time. No a co lepšího si můžeme představovat, než nějaké dobré, slané jednohubky. Jdeme na to. Jo, to je nádhera. Ale to je taková, ano, máslovka, takže ideální třeba do polívky taky, viď? Polivají z nás, tohohle je luxusní. To je pravda. A já po tobě samozřejmě chci, aby si mě krájela. Ty si vezmeš půlku cukety. Dobře. Nakrájíš půlku jenom. Jenom půlku stačí. A nevím, jestli teda ji zvládneš nakrájet na drobné kostičky, nebo jestli to nechceš radši strouhat. Já ti to radši nastrouhám. Dobře. Přeci jenom těch 10 prstů potřebuju ještě. Ano, přátelé, pochopili jste správně, já moc nevařím, ale spíš z toho důvodu, že prostě na to nemám čas. Moderní doba nemá čas na vaření, v tom teda ty jsi obrovskou inspirací pro jako všechny. Hrozně se mi líbí, Miri, jak to děláš. Že jsi vlastně taková influencerka, která jde trošku jako proti proudu v tom, že jsi teda velmi činná na sociálních sítích, až teda koukám, to, kam se já hrabu. Baví tě to? Ale mě to baví strašně moc a to z toho důvodu, že mě synové říkají, mami, ty už zase trčíš na tom telefonu. Mí synové jsou daleko slabší než já. Ale já si myslím, že to má cosi do sebe. No hele, takhle tě samozřejmě všichni jako znají, že jo? Když jsme u těch jako různých proměn a přeměn, tak to je nový přeliv? Aktuální? Ale mně se ta růžová fakt líbila, jo? To byla taková tvoje signature, ale chápu, že člověk potřebuje tak jako se proměnit v čase. Ale miláčku. Byla jsi někdy blond? Máme přeci podzim, tak no musím hrát tematicky. Skořicově, to jinak ano, nejde. Ano, Skořicová, ale moc ti sluší, moc ti sluší. Blondýna jsem byla celý život. Přesně, a blondýna je taky kdekdo, takže máš to dobrý, sluší ti to fakt moc. Dobrý, takže mi to takhle, dobrý, správně, podívej se, výborně. Jak to nastrouhla. Úžasný. Krásný. Teď k tomu můžeš klidně dát, nakrájet půlku tamhle těch špenátových lístků. Špenátové lístky. Dá se z dyně taky udělat něco sladkého? Samozřejmě. Jo. Od tvarohového dortu počínaje u nás je oblíbený dýňový štrůdl před Vánoci, kdy vlastně v podstatě tu dýni použije úplně přesně tak, jako jablíčka. Takhle dobrý, podívej na to. Podívej. Já ti to říkám furt, že jsi neuvěřitelně šikovná. Ne, to v Krát mě žádném k tomu případě. nikdy nikdo moc nepouštěl. Tak, dávám to dovnitř? Jo. Pouštím. Výborně. Tak, ještě tam přidám trošičku, nebo to je takhle dobrý? Já bych řekla, že to stačí a teď jo. mi můžeš 1/3 parmezánu nastrouhat. Ano. Na to si vemeš tuhletu. Ano. A rovnou sem. Ne, možná zvlášť. Zvlášť radši dobroš. Řekni mi, to je odkud, smraďoch? Já miluji teda sýry, to jste Itálie? Itálie. Bello, perfetto. Ty umíš italsky? Ne, jenom to umím imitovat. Stejně jako francouzštinu, maďarštinu a tak dále. No ale teda to je dobrý. Takže hodně sýra tady v těch muffinech. Ano. Koukám. Co ještě, co tam máme? Vidím druhýho smraďocha. No jasně, protože sýru není nikdy dost, takže si tam dáme cheddar do toho. Okay. Takže špenát, dýně, cuketa, cheddar, pak si dáme parmezán a představ si, že my použijeme kukuřičnou mouku, to znamená, že děláme bezlepkové mafínky. Tak což si myslím, že je docela všichni zajímavé. bezlepkáči určitě ocení. Já teda bohužel nemám žádný alergie a
Proč bohužel? Tak jako bohužel, já sežeru všechno. Všechno dobrý, ale. Všechno Tak, dobrý. to je důležité. Ano, československý apetít, to se holt nezapře. To je pravda. Kolik toho chceš, Miri? Já bych řekla, že to by mohlo stačit. Viď? Když tak si pak ještě strouhneme na vršek. Přistrouhneme, když A tohle strouhni větším struhátkem. OK, zase do toho? Zase do toho. Můžu takhle přesto, nevadí. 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 Přesně se to nepopere. Právě, no. Se to smíchá, že jo? I v žaludečku. Říkávala babička, všechno se ti v žaludku smíchá. Právě, tak. Hele, ty babičky, viď? Moje nejranější vzpomínka na vlastně jako aktivitu s babičkou je přesně vaření pečení. I z prababy. Sedím v kočárku a dělám těma malejma tlapičkama. Co to bylo? Buď to něco se strouhankou, nebo jsem dělala... No... Drobenku? Drobenku. Ano, máslo, strouhanka, cukr. Pamatuju si to správně? Máslo, mouka hladká a cukr. A cukřík. Hele, takhle dobrý. To stačí ti to? Máš pocit, že to je akorát? Přiměřeně. Nebo? Přiměřeně. Tak. Dobreš? Teď si vezmeme pánvičku. Můžu to promíchat? Můžu. Můžeš. A tu zeleninu lehce opálíme. Orestujeme. Výborně. Tak, nějaký olej máme? Máme tady trošku másla. A už si nám to teda jako No a Táničko, protože samozřejmě ty jsi tady ten pomocník v té kuchyni. Ano. Tak já mám pro tebe další bohulibý úkon a to je vymazání formiček. Já tě vymažu. Ukaž to. Namaž, zamaž, vymaž. Hele, a tady tím máslíčkem nebo tady tím máslíčkem? Tady tím máslíčkem. Dobroš. No prosím tě, tohle je teda recept odkud? Tohle to je... Nějaký váš rodinný nebo Ne. Tohle to už je inspirace ze světa, protože tak, jak já... Protože i my v Hošticích jsme světoví, ne? To je pravda. To je pravda. A já jsem poběhlice po celém světě, jak je o mě známo. Já jsem taky taková bosorka po celém světě, ale hrdá na tu naši domovinu. A ty vlastně žiješ v Holandsku, ale vracíš se sem do Čech. Dost často. A ráda? Velmi, protože já si myslím, a to je paradox, že jsem větší Čech, než kdokoliv, kdo tady žije. Jo. Ale ono to cestování, paradoxně, člověka... Velmi hrdá. A člověk si pak toho domova i tady víc váží. To je moje zkušenost taky. To je fakt. To orestování je, aby jsme trochu odpařili vodu, která je v té zelenině. Krásný. Člověče, to je docela jednoduchý a rychlej recept. Není čas ztrácet čas. Moje řeč. Klepnu 2 vajíčka. Ano, toto hezky propojí, veď, potom. To je pojídlo a zároveň to drží pohromadě. Dáme sůl, pepře, podle toho, kolik kdo snese. A prošlehneme. No a Miri, co ty a Halloween? Máš ráda, nemáš ráda? Já mám ráda... Držíš, nedržíš? Já úplně přímočaře ho nedržím, protože myslím si, že u nás už nejsou samozřejmě žádný děti. Kluci jsou veliký. My jsme všichni děti. Pořád. Tak. Ale jo, já a vařit, jo, já úplně koukám prostě, že... Ty tak přicmrdávám spíš. Ne, tady přicmrdávám totiž já. Tak krásný. Nohle tady ty kostičky. Počkej, tu papričku, tu si tam dávám, víš proč? Já mám ráda všechno strašně barevný a veselý. Tak holt, kostičky se naučím krájet někdy, no. Chce to čas. A trpělivost. Máme zeleninku. Krásně to voní už teďka teda. Tak, teďka teda smícháme. Já to musím poctivě vyškrabat, protože Táňa je děsivá. Vždycky řekne, že tam máš zbyteče. Já nerada plejtvám, tak aby to mělo být vždycky. Tak jo, kde máme sýrečky? Já už to vysypávat nebudu, sýrečky a teďka to takhle pěkně, ano. Hezký. No máš to krásně barevný, člověče. Máš to pestrý. Protože
když máš veselé jídlo, veselé jíš, tak veselý ho život. i veselé ho trávíš a máš veselý život. Všechny suroviny jsme smíchali dohromady. Nejdřív jsme si orestovali zeleninu, aby jsme z ní dostali vodu. A vedle v mise jsme si vyšlehali vajíčka, mléko, osolili, opepřili, přidali sýr a přidali zeleninu. Nakonec jsme vmíchali kukuřičnou mouku s kypřícím práškem. Hele, tak já normálně použiju teda pracky. Hele, prosím tě, Tlapky. víš co, říká se, že nejstarší příbor je ten kožený. Jdeme na to. Jdeme na to. Nebojíme se. Nekoušet. Takhle asi, jo. Má to být tak trošku nadechnutý? Nemá se to tam úplně tlačit? Ne, netlačit, Ať to dejchá jenom to tam trošičku, pěkně dát. no. Takhle zase Ano. dobře. No člověče, to je docela jako jednoduchý. Vlastně pro Recept. každého nepotřebuješ k tomu žádný nástroje speciální, všechno máš po ruce, takže si myslím, Všechno že... si nakrájíš, No, nastrouháš, růčo, pěkně po starou. Ručo, fučo. Růčo, fučo, foukneš to do trouby a máš to. Tak Miri, a my to ještě posypeme Ještě sýrem. dosypeme parmezánem, no a máme vyhřátou troubu na 180 stupňů, kde budeme asi 15-20 minut zapékat. Šoupneme to tam. Jdeme do trubky. Mrskneme to tam. A necháme bubánky hezky upíct. Moc se na to těším. Ňam, ňam, ňam. Já, teď máme asi 15-20 minut pauzičku. Výborně. Máme do pečíno, hurá! Krásně se nám dodělali ty naše bobánci. Tak. To je ale vůně. Ukáž. Vidličkou to ty jednohubečky takhle krásně dáme na talířek. Krásně, když krásně to voní teda. Táničko, ochutnej. A bude mě to neobrodím tě. Ňam. Takže než si nasoukáte do kostýmu, udělejte si pěkně muffiny. No a co bychom mohli dodat? To dobrou chuť přeci.